Čaute. Poďte si mnou robiť to na. Jak na vtedy vydává tyhle tu jednu som za 99 dní noci v lese. Tak dneska ideme robiť zase. Ja si nebudem jesť hoci a ja som mi vlastne sám. Takže poďme na to. Tak. Takže a zoberiete cerusku, fixku a nakreslíte si tam ten tvár tej proste tej mrkvy. Ja si to nakreslím takhle, alebo moc. Takže takhle. Potom ještě podomáš nějaký cel, pak a teraz vychádejte. Tak. A hej, vychádejte. Držíme, zaberete si takovouto a vychádejte těž. Já sama mozu, když to vyfarbím. Takže já už to mám. A já si tam ještě přijdeme do té druhé. Také detaily. Tak to. Ale celkom si můžeme urobit aj potom iné zase. Takže tam přidám v fixku. A já průžiky. Jak je to? Já jsem se udělala na zákon takhle, takže máme hotově. Tak abyste chceli další plný. Nepište do komentárů. Dobrá, no ne, ani nemusíte písat do komentárů. Takže čau.